Mě to zopakuj, to nevadí. Přání není nikdy dost. Všechny nejlepší k tým prvním narozeninám. Ať máš hodně kamarádů, ať se ti daří v práci a ty nikdo nezlobí. No to je krásný. Děkuji. No jo. Tak a ty jdeme ten dort, ne? No jdem na něj. Mamko, dostaneš Mamko, dej to tam někam. Na co jste to kupovali jako? Co? Tak ty to neupotřebíš? Já mám všechno.